Jej, tady je Pavel, já zdravím u dalšího videa a jsem rád, že jste na tohle video klikli zase pro jednou a že jste se přišli podívat na dnešní video, kdy budeme ochočovat i dinosaura na mapě, což popravdě se docela bojím toho, jak moc to bude nebo nebude náročný, protože jo, pár se mě trvavě potkal, ale nebylo jich úplně extra moc a bojím se, že bude problém je najít. Ale uvidíme, zjistíme, mám připravenou pas, mám docela dostatečné množství uspávací šipek, takže by to celý nemusel být nějak extra velký problém nějakýho ochočit. Takže, já bych řekl, že nemusím absolutně nic zdržovat, to prostě vezmeme tady naši vyvernu. A zaletíme se podívat tady do hor, protože kde by měli být. Je to samozřejmě než někde v horách, že jo, samozřejmě. Ale, že to přemýšlím, že jsem se toho nepotkal, jsem možná podívám nahoru do té horní části, kde předpokládám, že by jich mohlo být víc. Protože tady ty části, kde jsme to procházeli kolikrát, tak jsme jich moc plně nepotkali přesně, asi žádný. Ale potkávali jsme je potom v tady nahoře, v částech, jako jsou ty jako... Už tady, no prostě tady jako jakoby zdálnějších částech. To je to, co jsem chtěl říct. Kdyby vás zajímalo, proč chceme Jutyho, tak jako z jednoduchých důvodů. Za prvý, potom na boss fight ho budeme chtít. A za druhý, chceme už konečně, jako je na čase si nějaký lepší kebl, že jo, tak trochu. A Juty je na to velice dobrý. Tady je docela dost karnů, nebo tady někde nějaké Juty, když jich tu je tolik? Spíš ne. Spíš ne, to tak vypadá. A jestli to dobře, že jsem minule potkal Jutyho kousek vod. Tady je ta hodně, ale potvor, to je možná trošku overspawnuje. Což doufám, že není reálná věc. Někde poblíž té kejvky, co jsem byl v minulém videu, tak si myslím, že potkal Jutyho a nakoukal jsem se na level, bohužel. To mi ještě nenapadlo ten moment, že budem hnedka v tomhle videu ochočovat Jutyho. Popravdě jsem úplně zapomněl na to, že je potřeba ochočit Jutyho. A pak když jsem si říkal, tak co jsme mohli dělat? Mohli jsme ochočit třeba už toho golema nebo něco a pak jako, ale já nemám žádný kebl vlastně. Což je tak trošku možná problém. Takže, jo, naše jsem se to vzpomněl, ale mohl se to vzpomenout dřív, neříkám nic, ale stane se, ten RG je pěkný, jak je černý. A hezký barvy, co mi páčí. Ale můj otázku teda je, jestli najdem Jutyho a kde ho najdem. Jako určitě ho najdem, ale kde, že jo, bychom to mohli jít rovnou. No nic, já se kam vrátím, až nějakého najdu, až na nějaké lokaci, kde jich bude víc, nebo až najdu nějakého s vyšším levelem, možná rovnou. Protože to bude podstatně lehčí pro mě. Když prostě tady nebudu muset jako mluvit 15 minut v kuse s tím, že se nebude vůbec nic dít. A věřit, že prostě to bude příjemnější. Co pak seš ty, kamaráde? No, počkej. Musím se otočit asi na tebe trošku líp. No jo, řvá, to by ti šlo, veď? Po... Au! Au! Je to ten Juty. Nice! Tak to jsme měli. To by se měli teďko... Pěkný level Jutyho. To přežil, jo. OK. Nerebuji dostat trafír, jo. OK, zabil jsem většinu karnu, co má. Což je fajn. A doufám, že jsem jeho moc nehytnul. To mi taky tak nějak připomíná, že bych měl vzít magnifying glass a dát si to na hotbar. A tady můžu postavit tu trepku zatím asi v klidu. Mám prostě tu čtyři brány, protože člověk si nikdy nemůže být jistý, kolik bude potřeba a mám pocit, že jsem vzal špatné brány. Já mám pocit, že on se do těch bran nebude vejít, že jo? Já jsem za špatný brány. Já jsem sakra za špatný... Oh, fuck, jsem tírorem.
Firor ne, s Firorem nebudem kamarádi, hele. Nemůže náhodou Verna vzít Jutyho? Aaaaaa. Co to bude domyslet, co tohleto? To s tou pastí. Ale není na to moc velký, že jo? Kde můžu přistát? Díky. No jasně, ani omylem se to nedostane. To je super. A je pak, že ochotně se tam staknout v těch branách. O, ta trojbrdí, to je super. Ou, vypadá, že se nevšim, co? To hajzo. Tak jo, musím to nějak vyřešit jinak. Takže on, když on může Fjordnout snad úplně cokoliv, ne? Když může Fjordnout i Vernu, sakra. Můžeš Fjordnout i Talailu, protože kdyby ne, tak to by bylo úplně perfektní, že? Protože co se týče Talaily, tak můžeš střílet ze zad. Plus je dost rychlá na to, abych mohl zdrhat. Vyzkoušíme, uvidíme. To jsem tam posral s tou pastí, no. To mi tak trošku nedošlo. Čauky. Tak co? No, teď ho můžeš mi fjernout. Ou, dokonce na jeden horor. To není fajn. Nicméně. Mám otázku. Zajímá mě to? Jo, zajímá, protože já když má Talaila Fjordnout, tak nemůžu používat zbrně, co má na zádech. Je to na zádech Talaily. A teď mám chvíli čas, než zase budeme mít moc znova No, prostě to znova. Můžeme se začít znova, no. Můžeš si říct, jak chceš. No, znova teda. Prostě budeme to muset dát po staru, ještě předtím, než někdo vymyslel trapky. Můžeš chodit, prosím, děkuju, cením, vážím si toho skutku. Jsi rychlej, kámo. To je kurně rychlý. To bylo vodu zdrhlejší, než jsem čekal. The Führer je sakra na dlouho, to je strašně otravná věc. Ok, já tady staknu. Já jsem doufal, že jo někde staknu, a ne, že někde sebe staknu. Super. Radičko. A vypadá, že útočí ještě na tu bránu, tak aspoň k něčemu ta brána bude nakonec, že já to koukám. Oh fuck. Se netrefil, jsem se netrefil. Tak přece jenom to nebyl tak špatný nápad, si postavit tu bránu tady. OK. Tohle to nešlo úplně podle plánu. Ale vyšlo to. Tady doslova prostě sedí jako to. The plan failed successfully. Prostě to zklamalo správně. Nebo úspěšně. Nebo pokazili jsme to úspěšně. Tak to by bylo, to je dokonale řečeno. Tak. Bohužel pro tebe nemám kebl, protože potřebuju tebe na kebl, kamaráde. Mám u sebe pečený hojezí, což by asi neměl být problém, ne? Předpokládám. Okay. Jsem rád, že to funguje takhle. A že fakt zajímá brána a ne já, no. Jo, to je fajn. Já nevím, co mám k tomu říct, já jsem pořád něco překvapený z toho, že mi to vyšlo nějakým způsobem.
A jo, sám nechápu, jak je možný, že jste mysleli, že se budou vědět ty malý brány. Fakt netočím, jak jsem se dostal k takovému jako rozhodnutí. Přitom normálně, ne u tyho, dělám trepku s... No to stejno jsem dělal na Karna vlastně. To stejno dělám vždycky i na Jutyho. Já nevím, proč jsem to neudělal teď tenokrát, jakože. Fakt nevím. To je pro mě skutku záhada. Kolik to ještě bude štít, kámo. Já bych se přiblížil, podíval se na ten magnifying glass, ale bojím se, že mi to úplně nevyšlo ohledně toho, že by se nagromal na mě v takový moment. Už asi i. Mohl bych mu začít jako torpora není, že? Tolik šipek, který se nastřel do něho, večer má střelem do Rexe. No, už si, můžeš, prosím tě. OK, teď se trepnul sám doslova. Teďka on sám prostě vlez do pastě si. Zaseknul sám sebe. To je moje nejúbivější část Arku. Když to AI se prostě řekne OK, já s ním chci být kamarád a zalezu prostě do kouta a nechám si ustřílet. To je prostě takový ten moment, který mám fakt rád. To, a já jsem zase trochu zakřikcel, ale vypadá to, že ani ne. Mohli můžu mít najít ten headshoty? Já ani nevím. Ale vypadá, že spíš ne. Zkusím třeba sem, ne, furt nic. No kolikrát ty headshoty u těch dinů jsou vyloženy na nějakým určitém regionu, na nějaké úplně minimální části, protože třeba u Deladona, pokud chcete headshoty, tak musíte střelit do dolní brady. No do dolní brady, ale on není horní brada, ale jako do dolní čelisti jsem chtěl říct a pak jsem tomu... No tak kámo... Nemyslíš vážně, že ne? O, já se vlastně zapomněl, jaký YouTube jsou zabugovaný ohledně... no toho, jak když on lej... On to tělo leží tady reálně, u toho kamene, ale vypadá to, že leží v tom kameni. Jo, tady to je trošku rozbitý u těch kutýl, to je pravda. To je pravdou. Tak, teďka máme čas. Máme samce, který ochočujeme. Pohoda. Co my potřebujeme teďkom ještě je... Ne nějakou samici, ale klidně se levelem 6, je mi to jedno. Chci jenom kvůli vajíčku. Tady zrovna nějaký juty hnedka vedle je, jsi samice? 8 mail a já mám taky samce, že jo? Jo, mám samce, takže bohužel nezájem. Budeš se mě zařvat, kamaráde. Musím ho zabít dřív, než zařve. Yes. Povedlo se. Tak, a co já přemýšlím je, jestli... Ale tohle, na tohle probíhání okolo hledání je dobrá volba. Ty budeš mi dost torpo, nebudeš to? Počas se poprvé najímě, zajímá, kolik dostane procent. A... Tam si ten level, super. Ale vezmu si hrozně tu vyberu teda. Farovarna. Protože s tou tady obletíme s konturem lehčejc. Tak co, neměl bys už třeba si jakože... ne, ještě ne. Jestli se nepletu, tak už těch... U všech jakoby, masožravců by to mělo být 50 jídla, aby se najedli. Jo. OK, on by se neměl nikam probrat. A moment, ztratil jsem efektivnost tady tím jídlem? Ani ne. Bude to chvíli trvat. Jo, to zase jo, ale... Ale... není to tak hrozný. No, máme čas. Teď už stejně scháníme samici, že jo. Zase zapomněl, co to mám, jo. Se budu muset furt ujišťovat samozřejmě, protože moje paměť mi neslouží úplně líp. Tam jsou nějaký ruiny, nevím jestli jsem vybral už nebo ne, ale jestli ne, tak si je rád vyberu. S dovolením. Ne, vybral. Perfektně. Máš to? Jo, dobrý. Super, let's go, tak jdem. Lovely. Do damage, to čuji jiný, že jo. Zdravíčku.
Female 48. To by šlo. Držíme to takhle. Potřebujeme zabít ty karny, rozhodně. Oh. To jsem nechtěl, oni mě... Okay, jdeš se do háje. Tohle není fair. Tady tak další golem, no to je super. Okej. Okay. To je za mnou, guys. Co vy na to? Co když přistanu tady? Oni po mě všichni, včetně toho golema. Aspoň ten golem by se to měl vykašlat. Jo, golem se na to vykašlal, to je super. A tu vyvrnu, toho YouTube jsem skoro zabil, tak koukám. Je jako docela červeně učkej. Což je docela nemilé. Nevím, já to nechám. On se zatím se tam vyhýluje. A podívám se ještě tak po nějakým jiným zatím v klidu. Jestli bychom byli schopni najít dalšího. A vždycky se k němu vrátím. On měl mít plný životy a nechci riskovat, že do něj vystřelím. Takový množství šipek a nakonec zdechne. Jako to je vždycky prostě nemilý a člověk by se tomu měl snažit vyhnout. To by čara, ahoj. A kdy to byla female, tak 150 ještě jako zkusím. Ale male, já úplně nepotřebuji nějaký extra dobrý staty na něm, že jo? Nepotřebuji něco, já potřebuji, mohl dělat, aby mohl hřvát a aby se mohl pářit. Nic víc od něho nechci. Že já nepotřebuji nějaký extra staty. Byl bych rád za nějaký HPčka dobrý, kdy měl ten, ale víceméně mi to jedno. Hele, level 18. To by mohlo poměrně být hodně, ale jakože fakt hodně snadné nákočení. Vypadá s tebou. No, možná ztratíme level jeden, když tu budeme kočovat. Teď tím masem. Tak. Umři. Tak prosím, taky. Kámo. Ok, už jste tady, já trošku poletím jenom s dovolením. Jenom aby mě nechtěli zabít instantně, co to. A samozřejmě se vezmu talailu, udělám to stejně jako předtím. Až je to, že aktuálně to bude asi vodost lehčí. Protože mi bude stačit vodost. Vodost míň šipek. Tak tohle to jako měl být hit, ale tohle to měl být 100% hit, jsem střelil. Dobrý, tak já se trošil. A on si věším. Don't you fucking try. Tady za mnou? Tak aspoň pojď. Baví to kámo, mám mě řvát. Baví to hodně. Jsi happy? Jsi spokojený se svým životem takhle? Jo? A to asi zvládnu tankovat, asi se toho nemusím úplně bát. Jo, já ne, ale moje Talaila jo. A než znovu zahřve, tak bych teoreticky už mohl mít nějaký torpor running, když má takový nízký level. Tak co, už běží? Už běží. Ok, já jsem se chvíli musel zeptat, kde má Talaila hlavu. Co se sakra děje v té kameře? Oh. OK, tady to bylo podstatně, ale už fakt podstatně rychlejší. A hrozně si nestěžu. Jo, zase leží tady, i přesto, že je tady, jo, zase trošku. Zase to kus či vedle, no, nevadí. To by ti mělo stačit, kámo. Have fun. Já jsem tě označená, pě. Díky. A co budeme dělat teďko my? Ne, pane. Co budeme teďka dělat my? Možná bychom mohli, je to je fakt hodně, zase projednou tady z přesvícená pouš samozřejmě. Možná bychom si mohli proběhnout podívat se po nějakých deathwormech. A tam nějaký vidím, stáním. Ale bohužel se nemám deathwormy zabíjející pudlanky.
Bohužel no, bohužel jsem je dneska nechal doma, nechal jsem je doma, že jo, fakt jsem je nechal doma. A máme Talailu, to je dostačující, doufám. Kde seš? Tady někde. Jsem tu dobře? A jsem tu dobře. Radíčko, pane. Abych vás, já jsem vás s dovolením přišel zabít. Tak jsem říkal, no, ta Talaila na to velice dobrá, díky tomu bleedu dává strašně, v podstatě, i kdybych na to neměl damage, absolutně žádný, tak v podstatě, jenom na konci bleedu ji zabiju za... za 100 vteřin. Protože za 5 vteřin 5%, tak za 100 vteřin zabije úplně cokoliv Talaila. Což je jako strašně opíš, nevím, že člověk tak za mě myslí. Vědě si, že za 100 vteřin zabijete i... Titanosaura, nebo Gigu, když Giga se vás zabije dřív teda než za 100 vteřin, protože má ho gigabyte. Ale chápete, jak to myslím. Jo, okej, kámo, tak ty se ochočíš hodně rychle. Potom zadu toho všech jako zabere. To mi napadá, že bychom možná mohli zase projednou po dlouhé době proti Wyvern Trench, jestli nebude mě nějaký hezký vajíčko zajímavý. Protože furt jsem nenaštěl žádný zajímavý vajíčko. A je fakt, že za kamerou tomu často neprocházím. Kde je ta moje chajda? Jo, ona je odostníš, jakože vodostníš, nevadí. A to jsem tady, rozhajrom, zatím já se trošku zvýším jas. Já se zvýším úplně, protože abych dobře viděl do těch hnízd. Přestože, hele. Co ty máš za level? Já se tady chci přečíst ani omylem. To bylo 19, nebo něco takového, bylo to dvouciferní, takže ne, že by nás extra zajímalo. Připomně se samozřejmě můžeme kdykoliv vrátit, proto... Jako, já nevím, tady si proletět, zkontrolovat, jestli nějaké vajíčka jsou a pak si pro ně specificky můžu doletět v klidu, že jo, kdykoliv. Pom, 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 hele, to je další. OK, ty blesky jsou fakt hodně bolestivý. 66, OK. No, blesky fakt bolej, no, neříkám nic. OK. To jsem vrdil celý průserem. A já nám zapít turety. To bude docela painful. Tady to vyřešit. OK, tady vrna to točený problém přečít. Musím pryč. Musím aktivně vypadnout někam pryč. Jdu za mnou, nejdu za mnou. Já jsem možná by se mohl nestaknout ten Wyvern Trench. Nenašel jsem žádný dobrý vajíčko, bohužel. Bohužel pro změnu zase není dobrý. OK, co se děje s těmi špleskem aktuálně? Je ten trench ještě ve tam, no tam někde až mám ten svůj baráček s turetama. Nebo ne? Já teď nejsem si vůbec jistý, popravdě. Asi ne, to mělo být někde tady, tady je to. Tady je to město. He, tak se mě bude přehlíd. Jsem se najíst. Takhle se mi voda. Tak jo, už jsem byl ochočený, mám, už jsem se vrátil domů. Koukal jsem na, akorát na staty toho samce, co bylo 184. A má docela dobrou váhu, docela dobrou staminu, což je oboje a ne úplně špatný životy, což oboje dvoje jsou věci, které jako já chci na něm, jelikož na něm budu jezdit, že jo, proto jako stamina se na něm fakt hodí. Tady ty dva nám pryč, protože jsem zjistil, že to je malý na to, abych tady dělal mutace. Tak jsem můžu v klidu taky sebrat. Uchyl jsem vlastně vůbec neukazoval, tady se můžete podívat na jejich staty. Tady ten je health a tady to je damage. Oboje dvoje úplně perfektní. Tak, ty utiny tady vyhodím. Nechci Rexe druhýho, chci do druhýho Jutyho. Tak, co dalšího potřebuju je hnízdo, což
Jestli nepoužíváte S Plus, tak asi neznáte. Já vám to hnedka ukážu a vysvětlím, co to je. Já se ale nevybavu, jak se to přesně jmenuje a kde se to přesně vyrábí, což je docela problém. Nechte najít chvilku, dejte mi montík, já to najdu. Můžu k tomu udělat takový S plus, je to... Možná možná něco lehčí to najít. Podle mě to je Nest vyloženě, ale nejsem si jistý. Jestli se to tak vyloženě fakt jmenuje. A ne, to je Hatcher, jestli to jmenuje, okej. Okay. Okay. Tak, potřebuji head. Tady. Jo, ok, a na to potřebuji dinosauře vodička, což je věc, kterou nemám. A dám se Rose Egg. Ok, no tady to potom vyrobím a on to vlastně sbírá vajíčka a dostane je to na 0,01% vylíhnutí, takže pak můžete vylíhnout, kde chcete, což je fajn. To znamená, že vás dám na mating. Behavior, mating, perfectní. A tady to vždycky budu moc sebrat asi, nebo něco to vyřeším potom. A Rex se potom budu odchovávat někde jinde pravděpodobně, protože tady je to fakt příliš malý na to, aby to tady mohlo fungovat. Asi hodím sem nebo něco, nebo na druhou stranu, úplně někam tam. To ještě musím vyřešit, musím ještě vymyslet, uvidím. Aspoň já tady nechám, ať tady nechají, ať vyrábí vajíčka. A když uděláme to hatchery, oni pak to hatchery bude sbírat vajíčka, z těch vajíček pak budeme dělat kebl. Ten nejlepší kebl, přesněji. A jestli teď nejsem jistý, jestli nemám, já nemám cooking pot nikde. What the hell? Je to možné? To je jedno. Co jedná, panové? A pro dnešní video všechno, dneska jsme dělali tohle, příští video už to budu ready. Případně vám ukážu teda to hnízdo, jak to funguje případně v dalším videu. Takže pokud to video chcete vidět, tak určitě dejte odběr. Dejte určitě palec nahoru, pokud se vám video líbilo a pokud vás to bavilo dneska. A samozřejmě dolů po popisku videa máte odkaz na Discord a na veškerý mody, který používám. Máte je tam. A to by pro dnešní dál všechno. Uvidíme se brzo, dámy a pánové, u nějakého dalšího videa. Zatím, čau.